Hej, tak jsem tady. Jdu pozdě. Vítejte v kapitalistickém pekle. Vítejte ve světě, kde si nemůžete jít ani koupit čokoládu, bez toho, aniž by vás někdo neunesl s pytlem na hlavě a dal vám jednu minutu na to, abyste plátěnej pytel naplnili co nejvíc penězma explodujícíma z trezoru. Ve světě, kde nemůžete jít na procházku se psem, aniž by na vás nesněžili $1 z vrtulníku. Ve světě, kde nemůžete být strádající bezdomovec, aniž by vám někdo nenutil 100 tisíce. Ve světě, kde nemůžete s kámošem hrát ani schovku, aniž by někdo nevyhrál $100 000. Je to všude přítomný. YouTube, sociální sítě, televize, zprávy, noviny, filmy taky. Dneska je v mediálním prostoru tolik možností, jak náhodně zbohatnout, že je velice statisticky nepravděpodobný, že vám se to nepovede. Pak je ale také velmi statisticky pravděpodobný, že se vám podaří schudnout. A na tom pak někdo může vydělat, když vám dá peníze. Cože? Na tom je nejlepší, že to fakt dává smysl. Ying a yang kapitalismu. Dokonalá rovnováha, koloběh života. Ať už je to loterie, burza, kasino nebo youtubeři, vždycky tam platí jedno základní pravidlo. Že rozdávání peněz je možný jenom v případě, když to generuje víc peněz. Rozdávám peníze jenom, když mi to generuje peníze. Což není nutně kritika. Takhle prostě to funguje. Jediný, na čem záleží, je čím a jak je to financovaný. A čím? Tohle je jak. To je strašný vtip. A přesně na tohle se koukneme u krále tohle z toho konceptu. Mistra Beasta. Hej, wow, jsem 10letý dítě? Cože? Jsem 10let hraju Fortnite? Cože? Z který jsi země? Cože? Cože? O takový zemi jsem ještě neslyšel. Mluví česky v cože? Cože? Česky neble mluvit! Tahle scéna pokračovala 9 minut a chtěl jsem tím říct, nejste si asi jistý, proč by vás to mělo zajímat. Ať ho sledujete nebo ne, tak je to nejúspěšnější youtuber na světě. Na celém světě. Představte si to. A věci, které fungují, tak tady začnou dřív nebo později v různých variantách vyskakovat. A kdo je připraven, není překvapen. Já jsem tohle čekal. Kontroverze, která se kolem něj teďka vytvořila, jde rozdělit na dvě fronty. Business část a moji kámoši si píšou velice nevhodné zprávy sexuálního charakteru s nezletilými část. My se budeme soustředit na tu první, protože zorientovat se v té druhé by mělo být extrémně jednoduchý. Ale vzhledem k tomu, kolik případů se za poslední dobu vyrojilo. Děti, nepište si s cizíma lidma na internetu. Nikdy nevíte, kdy se za nima můžou skrývat internetové osobnosti. Trošku to vypadá, že s určitým bodem slávy, peněz a úspěchu nutně přichází riziko sklouznout do antické morálky. 16letý kluci. Jo, já přesně. Jsem tak strašně rád, že jsi to řekl jako první. Ano. Jste si 100% jistý? Můžete mít cokoliv gladiátorský hry na životní sochu ze zlata? Já jsem si v životě nebyl něčem tak jistý. Když se vrátíme k té původní kategorii, business. Mr. Beast v posledních 7 letech vybudoval něco neskutečného. 5 hlavních kanálů, 7 jazykových variant, 300 milionů odběratelů. Gazibili Chinchillion zhlédnutí, produkce o velikosti Lichtenštejnska. Není to náhoda, že uspěl a je to obdivuhodný. Ale s metamorfózou youtubera v korporaci přicházejí i problémy, které nemají youtubeři, ale korporace. Je tady ozvěna? You clap, you hear nothing back. A pečlivě vybudovaný brand Family Friendly Filantropa, nebo zkráceně dostává v posledním měsíci docela bídu. Každý chce vidět krále padnout. A i když některý kanály tohle téma dojí naprosto tragikomicky, tak je až překvapivý, kolik z kritiky je naprosto oprávněný. Hlavní obvinění, které se nabízí, teďka si pouřadím do 3 skupin. Reální situace v jeho videích nejsou zas tak reální. Náhodní odběratelé, kteří vyhrávají peníze a auta, nejsou zas tak náhodní. A prodejní taktiky jsou velice slizký a dost možná ilegální. Já jsem Mikýř a tohle je můj algoritmus. Mango, mango. Vybudoval jsem ho úplně sám. Cihlu po cihle. Občas si říkám, je tohle opravdu to, na co chci koukat? Odráží to, jaký jsem člověk? Má to pro mě nějaký přínos? Nebo jsem někde na cestě ztratil víru v to, že si zasloužím něco lepšího? Na tyhle otázky si dřív nebo později bude muset odpovědět každý. A pokud tě je do 26 let, tak máš ještě čas. Spoustu času. A se super čuper tarifem od Vodafone je to v tobě s neomezenýma datama. Máš neomezeně možností, jaký cihly si do svýho algoritmu zvolíš ty. Mně je výrazně víc než 26. Tak to seš úplně ztracený a neexistuje pro tebe žádná naděje. Pouč se z mých chyb. Je to v tobě. Vodafone. Ještěm regeš. Reální situace v jeho videích nejsou zas tak reální. Dramaturgie je všude přítomná.
A kdybyste odebrali drama, tak je z toho akorát tenhle týpek. Hodně z věcí Mistra Beasta. Hlavně ty, které jsou natáčený s členama jeho crew. Jsou nereální, přehrávaný, anebo čistě vyfabrikovaný. Jako všude. Ty videa jsou produkčně zvládnutý jako kráva. Ale způsob, jakým se to odehrálo, je pro mě asi stejně uvěřitelný jako tahle ta situace. A jdeme na to! Co to je, Víťo? Co to je? Hubi, to je jen rozpílení běžící čas, rychle! Typek se rozhodl laseru, což by mělo znamenat, že tyhle ty peníze explodujou. A asi tušíme, že by neexplodovaly. A že tenhle časovač je dělaný v postprodukci. Je to jedno? Trošku jo. Ale neznamená to, že autenticita není důležitá. Když překročíte tu hranici moc daleko, tak prostě riskujete, že ztratíte diváky. Ty mají pak pocit, že taháte za nos, že jo? Nikdo nemá rád být tahaný za nos. Nebo někdo asi jo, ale jako jsou magoři. A Mr. Beast tuhle tu důležitost chápe. Proto pořád dokola opakujou, že v životě žádný video nefejkovali. I remember when I first started seeing your videos, I was like, this shit's gotta be fake. Oh yeah, like, it's a huge problem for us now. I actually have to dial back my content sometimes just so people think it's real. But also, if what we had to film was scripted, you know, because what we do is non-scripted, so you have to plan for a bunch of variables that you can't control, blah, blah. If what we did was scripted, holy shit, this stuff would be easy to pump out. Have you ever faked a video? No, důkazů, že dramatizuje svoje videa, lidi našli dost. Ale můj nejoblíbenější je, když celých 7 dní bojuje o holý život v jeskyni, která má obchod se suvenýrama, je přístupná pro vozíčkáře a projdete jí za 5 hodin, včetně tréninku s průvodcema. Caves became darker, tighter. You don't need any prior caving experience, but a reasonable level of fitness is required. And ruthless enough that we began to question if we could even get to the finish line. You will also complete an abseil, zipline, and climbing up waterfalls. What are you gonna do with all this money, man? Buy a car. No, za tohle si asi auto nekoupíš. Všechno, co vidíte, nemusí být vždycky tak, jak se zdá. Vzpomeňte si na to, až budete v Bangkoku. You are not a lady, are you? I'm lady boy. Really? Yeah. Kde ale autenticita nezbytná, tak to jsou herní formáty, do kterých je zapojená veřejnost. Tam jsou zatím největší kauze Rosana Pancino, která tvrdí, že se umístila ve schovce před Loganem Paulem, ale je to sestříhaný tak, aby to vypadlo, že on skočil před ní. A vyhrál týpek, který podváděl, schovával se ve stropě, což bylo proti pravidlům. Já vím, no, jako, no co? A ovlivňování hry ve videu 100 kluků versus 100 holek, což překvapivě není jenom video na Pornhubu. Jeden kluk tam uměl až moc dobře skládat Rubikovy kostky, tak mu nabídli peníze, když odstoupí, a on to vzal. Ale pár lidí potom vyhrabalo legislativní úpravu Federální komunikační komise pro game shows, podle který je takovýhle ovlivňování hry ilegální. Dámy a pánové, máme ho. Akorát, že ten zákon se nevztahuje na YouTubery. Nic jsem neřekl. Největší průšvih by byl, kdyby se ukázalo, že jeho dobročinný videa jsou podvodný. Filantropický videa, který nejdou na jeho hlavní kanál, neobsahují přímo Jimmyho na místě dění a má to na starost člen jeho týmu. Jsou financovaný kombinací finančních příspěvků od lidí, peněz od sponzorů, který mají ve videu reklamní sdělení a spoluprací s ostatníma neziskovkama. A zatím se neobjevilo nic, co by naznačovalo, že to dělají nekalé, anebo že kohokoliv poškozujou. Ale bylo by naivní si myslet, že YouTuber vyřeší opravdu nějaký systémový problém, což se ani nesnaží tvrdit. Určitou formu kritiky schytali Team Seas a Team Trees. Team Trees z hlediska morálního sebelicencování, psychologickému jevu, kde se obhájíte něco nemorálního, potom co uděláte něco dobrýho a potom už se o to nezajímáte. Modelový příklad. Já jsem daroval $20 na vysazení 20 stromů, takže jsem uhlíkově vyřešil svoje 4 lety na Bali. Že jo. Mám ze sebe dobrý pocit. Já jsem tak dobrý člověk. Já jsem to tady zachránil. Kéž by všichni lidi byli jako já. Hej. Pomohl vysadit 20 milionů stromů. Ano, ale ročně se vysadí 1,9 miliard stromů. Což je trošku víc, aby to mělo jako reálný efekt. A 15 miliard stromů ročně zaniká lidskou aktivitou. Není to velký zářez. A Team Sea z hlediska užití interceptorů, které existují už 10 let a zachycují jenom odpad plovoucí na hladině. Tam environmentalisti tvrdí, že šlo zvolit lepší přístup, ale bylo zvolený něco, co funguje marketingově, co vypadá dobře. A znova, když se koukneme na celkový čísla, tak to neřeší vůbec nic. Pomáhá to lokálně, ale neřeší to celý problém. A ano, obojí je trošku hnidopišství. Ale k projektům tohle z toho typu je potřeba přistupovat racionálně a střízlivě, aby nespadali do greenwashingu, protože vždycky je levnější podpořit nějaký takovýhle projekt a vytvořit iluzi toho, že ten problém byl vyřešený, místo toho ten problém reálně řešit. A nebo to nebyl prostě jenom výhodný biznis, který zaplatí důvěřivá veřejnost. Možná si pamatujete na Sázíme Česko, ale pro řadu příkladů nemusíte chodit daleko. Je to fakt, je to hrozný kousek. Jako přímo tady. Je to za rohem, fakt ani. Ne, jako všude kolem nás. Já vůbec nevím, co dělám. Greenwashing existuje. Ano. Náhodní odběratelé, kteří vyhrávají peníze a auta, nejsou zas tak náhodní. Videí, který se tváří, že tam jsou vybraný náhodní odběratelé, není za stolik. Dobře, kecám, je jich miliarda. A celý se to snaží předat jednu důležitou zprávu.
I got 100 of my subscribers, and this is a random subscriber. We invited a bunch of random subscribers, literally random subscribers. Kdokoliv z jeho odběratelů může být vybraný do dalšího videa. Kdokoliv může dostat šanci na to, aby se mu změnil život. Jeho bývalý zaměstnanec přímo tvrdí, že lidi ve videích nejsou nikdy jeho náhodní odběratelé. Jsou to zaměstnanci a rodina. Mají i tehle special přihlašovací formulář. A nebo to jsou herci a lidi z branže. I just robbed these two strangers off. A je to filmář. This is officially your yacht. A je to televizní osobnost. S majetkem skoro $1 million. I'm giving this Lamborghini to Blake. Thank you. Influencer 3,5 milionu sledujících. I'm having a baby tomorrow. What? Kouzelník. Majetek $113 million. Tahle byla nejdřív u jeho kámoše Erika, tehle pro něj stříhalo videa. $10,000. We literally have $1 million in cash. Will you marry me? Oh, yes! Jeho hlavní střihač. Tape. No freaking way. Golden ticket v čokoládě vyhráli influenceři. Jimmy, say thank you for picking us. No, he didn't, it was random. A vyhráli $500,000. Yeah! Oh my god! Tehle náhodný týpek je kámoš Erika. This guy right here is already thinking about getting out. He might be our first loser. A náhodně dostal auto. V rámci shitstormu ale začíná být Beast transparentnější s tím, kdo jsou lidi ve videu. Když si rozkliknete popisek, tak to tady máte napsaný. Chci tím říct, že celebrity nebo youtubeři se nemůžou účastnit herních formátů? Ano. Ale trošku to smrdí. Pocitově to je hodně podobný jako jiných Mariánek a jeho meetup. Jeden z hlavních taháků tam bylo rozdávání 10 aut a 1 000 000 korun, což bylo 9 ojetin z minulého tisíciletí. A jedna Tesla. Wow. Podle mě v obchodních podmínkách nebylo, že se budeme skládat na narozeninový dárek tvojí mámě. A absolutně nic proti jeho mámě. Já jenom doufám, že se tohle stane novou normou. Datel a Checkout by mohli oznámit akci, kde někomu předají miliony. A zakoupením vstupenek Datlovi pomůžete splatit jeho exekuce. Udělejte bordel pro moje věřitele! Udělejte bordel pro finančák! Woo! Finančák! A Checkoutovi to, že se někdy zapomene zaplatit sociálně zdravotní. Ale nejdřív musí najít Itálii. Prodejní taktiky jsou velice slizký a dost možná ilegální. Tady už nejde chodit kolem horký kaše. Ta kaše je moc horká. Spálíš se. Bacha. Já jsem mu to říkal. Tady je pro mistra Beasta nemožný se obhájit. Buď to by to znamenalo, že musí popřít úplně celý základ jeho biznesu, anebo prostě jenom snažit se říct, ale podle mě je to v klidu. Mr. Beast organizuje loterie a sweepstakey pro děti. A to způsobem, který je morálně pochybný, ať se podíváte z jakýhokoliv úhlu pohledu. Jasný, to musí být i jemu. Sweepstakey se velice často pohybují za hranicí zákona anebo v šedý zóně. A nejsem právník, dokonce nejsem ani americký právník, ale takhle jsem to pochopil. Kdykoliv, kdy po vás v Americe někdo chce, abyste si cokoliv koupili pro možnost vyhrát cenu a ty výherci jsou určovaný náhodně, je to ilegální loterie. Jak je teda možný, že to vidíte úplně všude? To protože firmy to velice šikovně obcházejí tím, že někde prezentují možnost přihlásit se i jinak než zakoupením produktu. Přihlásit se někde zdarma. 100 z vás vyhraje $250, když kliknete na link a založíte si účet a použijete BEAST250 jako kód, abyste se účastnili. Kam vede tahle hvězdička? Žádný nákup ani platba není potřeba pro účast nebo výhru. A tady jsou plný pravidla hry, jak se přihlásit bez nákupu. A nikde ve videu to nemusí být zmíněný. Ten zákon podle mě funguje přesně tak, jak má. Úplně na píču. Ale Slippin' Jimmy to neměl takhle právně pořešený vždycky. Třeba v tomhle smazaném prodejním streamu merče dokázal Beast vytvořit 46 ilegálních loteriích a 13krát změnil pravidla v průběhu. Což je docela hustý. Kupujte v příštích 6 minutách a vyhrajete cokoliv, co tohle je. Pak na to zapomněl a vyhlásil o tohle novou soutěž v příštích 10 minutách. Tohle udělal 13krát. Podcukrovaný je to tím, že podpisy na jeho tričkách falšuje jeho crew a třešnička jsou jeho spontánní komentáře, který tam prdne kdykoliv, kdy se mu zdá, že zpomaluje prodej. In 10 minutes, right, because we gotta give them time to do their card. We'll give two orders $500 each. 5 minutes, someone's getting $3,000 in their order. In 5 minutes, we're gonna do the same thing again. We're gonna put $1,000 in a random order. 2 minutes, newest order gets $2,000. Good luck, everybody. I don't know who this is, but you just got a pair of AirPods. Oh my gosh, we're not making money. Guys, we need to stop giving everyone something. We've just lost like seven. Almost everything that someone's bought, we put something in their package. Oh. Na představě, že na tom tratí, protože rozdává moc cen, je moc štědrej, tak vydělal $37 million. Velice šlechetné. Tady se naprosto smývá hranice mezi satirou a realitou. Přesně z tohohle toho si dělali prdel Tim and Eric. I will say something interesting about the book. Somewhere in the book is a $50 bill.
I'm pretty confident about that. I can't guarantee that, but there's a good chance. There's a good chance there's a $50 bill somewhere in the book. We were told that there was cash deep in that book. Takhle sliský prodejní taktiky jsem naposled viděl u Čmolíka. Laťka je nastavená vysoko. Ale neznamená to, že nejde přeskočit. Stejnou věc potom dělali na streamu, kde jste svoji fotku mohli poslat na měsíc. A ta raketa potom explodovala. Nikomu nebyly vrácený peníze. Jak vytvořit ilegální loterii bez toho, aniž byste vytvořili ilegální loterii? Vytvoříte imaginární loterii. Stačí lidem přímo do hlav vštípit představu o tom, že nějaká existuje. This is unlimited money. And the next person to buy a Fusel bar at my local Walmart, we're gonna kidnap and give this money to. Next person to buy one of our Fusel products wins 10 grand. We're in the chocolate aisle at Walmart, and we're gonna give the next person to buy our chocolate bar Feastables 10 grand. As a prize for buying our new Feastables cookies, I wanted to give you $10,000. U těch videí žádný obchodní podmínky nenajdete, protože neexistujou. Ale odnesete si z toho paranoidní představu, že vás někdo při nákupu sleduje s kufříkem peněz. Já si to kupuju, už můžete vylíst. Haló, už můžete Píči. Marketing. Celý jeho brand je vlastně geniální prodejní trichtýř. A upoutávky na to se sklouznout jsou všude přítomný. Wow, tehle pán pořád rozdává peníze. Je hodnej na všechny, baví ho to. Rozdává peníze a drahý věci, protože ho to baví. Když vás potká na ulici, tak zkontroluje, jestli ho odebíráte a potom vám dá peníze. Sledujte každý video, nikdy nevíte, kde budete moct vyhrát peníze. Sledujte každý video, nikdy nevíte, kde budete mít šanci se v něm objevit vy. Co dalšího můžou udělat? Musíte si koupit čokoládu, abyste měl možnost vyhrát nekonečně peněz. Nekonečně hrozně moc peněz. Lidi, co si nekoupí čokoládu, nemají možnost vyhrát neomezeně peněz. Nikdy tu šanci nedostanou, pokud si nekoupí čokoládu. Já si musím koupit čokoládu. Jenom když si koupím tričko, tak mám šanci vyhrát takovýhle ceny. A on tak strašně moc rozdává, že bych si jich měl si koupit víc a vydělat na tom. V tenhle moment jste v trichtýři. Další věc, za kterou je Beast kritizovaný, je absolutní weaponizace gamblingu pro prodej. Tady je zábavná hra, když si koupíš čokoládku, ty smrade. A další. Zatoč si jako životem sežvejkanej zlomený důchodce, co neuroticky promačkává už 20. důchod v řadě a čumí do hlouby beden s výrazem tak nepřítomným, že by klidně mohl být prohlášený za klinicky mrtvýho. Zkusil bych dobrodružství delfína s kloboukem. Ten tě podle mě nakrmí. I lost $4 million in the casino. Aren't you going to run out of money? Ale nepanikařte. Kdybyste se báli, že se vaše dítě nenaučí gamblingu od Beasta, tak je tady samozřejmě spoustu zachránců v český jazykový mutaci. Takže dámy a pánové, vítejte u našeho dnešního bonusantu. Máme tady 11 bonusů a myslím si, že to bude totální jízda. Máme 7 bonusů typí, co jsme měli včera a včera to dalo totální hovno. Ale jestli to teďka kámo dá 7k, tak už prostě vybírám. No kapa. Ať bude kámo balance jakýkoliv, tak dám cash out, ok? Protože včera, teda předevčírem, jsem byl greedy a nic to nebral. Nebo doslova jakákoliv u dětí populární videohra. A v nejhorším případě to potom podchytí Česká pošta. Můžu si prosím mít pro balík bez toho, aniž by mi někdo nabízel černou perlu? Ne, nemůžeš. A nyní je čas pro bonusové kolo. Když pomenem ten gambling, tak marketing téhle čokošky je od začátku bullshit. Keep in mind, only 5 ingredients, infinitely healthier for you than the normal thing out there. Our Fusel's bars are 5 ingredients and infinitely better than the other options out there. Kámo, je to čokoláda. Je to tuk, cukr, kakao a případně sušený mlíko. Pak tomu ale ještě změnili recepturu, takže už to není organický, méně tuku, víc cukru a navíc sojovej lecitin. Je to úplně stejný jako v ostatní čokolády. Za zmínku stojí to, že zkoušeli zneužít děti k otrocký práci, aby v obchodech rovnali regály a kontrolovali, jestli je tam dost vystavených čokoládek. Slušný. Tehle bývalý zaměstnanec promluvil o peklíčku, co si prožil v rámci výzvy, do který byl zapojený. Vypadá, že je trochu mentálně nestabilní a že do ní nikdy neměl být zapojený. Každopádně mu bylo nedávno nabídnutý držubný a on přijal. Na připravovaný Beast Games na Amazon Prime vyšlo pár stížností. Men started realizing that they could take out the women without being eliminated. Guys started tackling and hitting women. Two girls were tackled and passed out on the field and were dragged off to continue filming. I saw people with broken bones, stitches, etc. A tam už prý taky proběhl kolečko nabídnutí prašulí a nový NDAčka.
a DocPack 404 tvrdí, že má furt nabito, ale velice pravděpodobně nemá. Jimmy podle streamera Ludvika tvrdí, že se ke všemu vyjádří, až vyjdou všechny videa, ale je to relativně jedno. Celá kauza má sice nepříjemný kvantifikovatelný dopad. Případný pokuty za ilegální loterie mu mají šanci taky uškodit. Ale ta produkce je tak velká, že budou vesele sypat video za videem a představovat další a další produkty. Naprostá většina publika tuhle tu kauzu nevnímá a vnímat ani nebude. A zároveň tvůrcům už prošly výrazně horší věci. Pro mě osobně je tohle zjištění, že ani tehle youtuber nás nezachrání. Všechny na tomhle světě je strašně zklamáno. Takže mě nezbývá nic jiného, než vám popřát další krásný prosluněný den. Naschledanou. Hele, jako dobrý, ale na tom jsme pracovali 3 měsíce? Ne, Mr. Beast byl jenom side quest. Do konce roku by měla být ještě jedna dlouhá mupy, na 2 scénářích pracujeme a 4 epizody vědomostní soutěže. A co je vědomostní soutěž, to vám ukáže následující ukázka. Jdeme hrát hru Vědomostní soutěž! Zatím jste dorazil do 3. kola se 4999 korunami. Ale v cestě vám stojí další unikátní úkol. Unikátní úkol? Sofiina střelba. Soutěžící musí označit svou odpověď zastřelením jedné ze 4 osob s tričkem obsahující písmeno odpovědi, kterou chce zvolit. To bude oříšek. Na bankovce 500 korun. Je za A. Bůh chaosu Falak. Za B. Helena Houdová. Za C. Můj urolog. Nebo za D. Božena Němcová. To je zapeklatá otázka. Všichni ruce za záda, prosím. Je to těžká otázka. Ano, bude to dnes již 2. důchodce, kterému ublížím.